Čauky, tady Joky. A je tady další vlog. Dnešní téma, jak můžete asi tak předpokládat, budou Vánoce. Vánoce, každý řekne, že to je nějaká ta tradice, jenže není to tradice jako tradice. Nesouhlasím s dnešníma Vánocema, tak jak vypadají, já už to říkal, myslím, minule, ale prostě nelíbí se mi, jak jsou Vánoce komerční, jak na tom všichni jenom tak nechutně vydělávají a ta druhá strana se nechutně zadlužuje. Já bych si představoval Vánoce jako den, kdy byste měli sejít všichni členové rodiny a víceméně i ty, na kterým vás záleží a být spolu, koupit si bramburky nebo kolču a popíjet a pojídat. Ale si představuju, že Vánoce budou bílý, protože je to den, kdy je noc nejdelší. Takže ne, jak je to tam za mnou vzadu, že je stěna zelená, ale že je venku chumelí a děti jezdí na sáňkách a takový ty hezký chvilky, co si pamatuju ještě z toho, když jsem malý. Dneska mělo víc s Arbem v kuchyni, no nevyšlo, protože závěrečný díl vyjde na 24. prosince. Bude to takový speciálek a budu možná mít problém to natočit. Každopádně se můžete těšit. Nevím, co k tomu víc říct, původně jsem chtěl natáčet něco o náboženství, který mě teďka poslední dobou úplně strašně vytáčí, ale necháme to na příště. Já vám přeju hezký svátky, hezký Vánoce, i když s tím nesouhlasím hodně dárků a no, užijte si to. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish. Shake it